Tak dřív to byl asi Filip Kejík, protože se mi líbila kytá, ale teď asi nějak zvlášť. Ano, asi dva. Jeden se jmenuje Martin a druhý se jmenuje Mikin. Šimon Hronka a Jirku Halmu. To asi nějak extra nemám teda. Tak líbí se mi Sládeček, toho mám hodně rád. A líbí se mi, jak hraje Horák. Adam Hamerka. Jakýho já ale? Slezáka. Asi Davida. Tak mi se líbí, jak hraje Hmec.